Pane trenére, po zápase jste teď zašel do kabiny. Co jste domácím svým hráčům řekl? No tak tam zbytečně nějak jsou emoce, tak jsem to uklidnil a pochválil jsem je, že se nemusí hádat, za druhý poločas se nemáme za co stydět, si myslím, protože jsme byli jasně lepší. Bohužel jsme neproměnili šance a zápas skončil 0-0. No tak každý zápas asi nedá vyhrát a je to škoda, no, že jsme remizovali, protože myslím si, že jsme byli lepší a že jsme prostě měli vyhrát. Co tomu chybělo možná kromě toho štěstí v těch největších brankových příležitostech? Nevím, tak ke konci už to bylo takový samozřejmě hektický, protože jsme se snažili to tam ten balon dotlačit nějak do té sítě, takže jsme to zjednodušili tu hru. Na můj vkus někdy jsme neměli střílet, mohli jsme to roztáhnout víc do strany. Ty střely vlítaly nad bránu, takže chybělo i to štěstí, jak vy říkáte, ale říkám za kluky chválím za druhý, hlavně za druhý poločas. I ten první my jsme hráli nějak takhle takticky, aby jsme nedostali branku a zjistili, co vlastně ten soupeř hraje, a druhý poločas jsme chtěli hrát tak, jak jsme hráli, takže za to jsem je pochválil a chválím je. Bohužel jsme nestřelili gól a rozhodčí nám teď nepískl jasnou penaltu, byl jsem se ještě pojel na video, takže to já už nevím, co, z čeho by měla být penalta. Ne? Měli jsme tam, myslím, že jednou nebo dvakrát štěstí, z brankové čáry jsme vykopávali, ale to byly v podstatě ojedinělé šance hostů. Většinou ten tlak byl na našich kopačkách. Jo, tak to tak bývá. Pokud jedno mužstvo tlačí a snaží se dát branku, tak se vytváří prostor i šance pro to druhé mužstvo, takže tam měli, jak vy říkáte, jednu takovou příležitost, kdy jsme to vykopávali. Brankový liney, už jsem myslel, že dostaneme branku, naštěstí jsme to přežili, no a to byly, jak říkáte, nějaké dvě šance, z kterých oni mohli skórovat, když to samozřejmě my jsme jich měli víc, bohužel jsme neproměnili dneska. V závěru potom hosté střídali docela často, tak asi nabourali nějaký možný závěrečný tlak a možná i nějaká křeč na těch našich kopačkách v závěru, že se ten, řekněme, tlak nevygradoval, nevystupňoval. No tak dělali to zkušeně, to se tak dělá, že jo, pokud hrajete na remizu, což oni hráli na remizu, takže když můžete střídat pětkrát, což se mi nelíbí, tak tím pádem tu hru můžete takhle rozkouskovat a vyjíst to jedno mužstvo z tempa, což oni udělali velice chytře. Já bych to dělal taky tak, kdyby to bylo na druhé straně. Nakonec tedy jenom remíza v českých soutěžích, tedy v Čechách, se po remíze koná penaltový rozstřel. U nás tady na Moravě to většinou nebývá, možná v některých krajských přeborech. Jaký máte na to názor, kdyby se třeba ještě pokračovalo a hrálo se ještě o ten dodatečný bod? Uvítal byste to? Myslím si, že by to bylo atraktivní pro diváky a já nejsem vůbec proti. Nakonec tedy jenom bod do tabulky. Jak ho berete? Pozitivně nebo je to skoro jako prohra bez bodu? Tak jako prohra bez bodu ne, máme bod, takže máme bod navíc. Na druhou stranu máme minusové dva body, to znamená, je potřeba někde ty dva body od někač přivést. Teď jdeme do Blanska, tak se pokusíme v Blansku. Jak je to reálné? Všechno je reální, zápas začíná hezky od stavu 0-0, jak se říká. Porazili jsme Frýdek a Frýdek hraje podobným stylem jako Blansko, takže nachystáme se na ně a uděláme všechno pro to, aby jsme tam uspěli.